Já vás tady vítám s knížkou Záhada hlavola. Jedná se o trilogii, ve které jsou hlavními hrdinami Rychlé šípy. Napsal to Jaroslav Fogler a v tomto nádherném vydání to byl ilustroval Jiří Grus. Myslím, že každý byste aspoň jako mohli znát slovo Rychlé šípy, protože je to taková jako stará klasika. Já je třeba jako předtím nikdy nečetla, ale i tak jsem věděla, že něco takového jako existuje. Ale tahle přímo tahle knížka Záhada hlavolamu vypráví o tom, jak se v tajných stínedlech, to je jedna čtvrť, se dává něco do pohybu. A naše rychlé šípy u toho samozřejmě nesmí chybět. Postupně se odhalují různá tajemství, jako třeba tajemný příběh zámečnického učně Jana Tleskače a jeho tajemného železného hlavolamu nazývaný věžek v kleci. Chtějí pátrat dál, ale nebudou to mít tak jednoduché, protože ve stínadlech na tomto nepřátelském území se nachází parta vontů. No, prostě vontové. Taková drsnější parta, do které se připojí vlastně skoro každý klub ze stínadel a poznávají se tím, že mají přišpičnutý žlutý špendlík na svém kabátu. Nicméně, za mě tenhle ten příběh. Začátek je trošku pomalejší, ale jakmile se dostanete přes takových 50, možná 60 stran, začne se to rozjíždět. Odhalí čím dál tím více tajemství a už je to napínavější, víc zajímavý a upřímně pak jsem to jako dočetla do jednoho dne. A je to dobrý, jo, fakt jsem si prokousla přes ten začátek, ale pak je to fakt dobrý, takže jo. Nicméně bych vám ještě mohla říct něco k postavám, co? Takže. Minek Duší. Mě jako na začátku byl absolutně skvělý, jo, ten správňácký kluk, který učí všechny ty ostatní rychlý šípy, jak být dobrý a poctivý a potom udělali něco a já ho přestala absolutně mít ráda. Celý zbytek knihy to byl pak, o můj bože Mirku, ne, Mirku, proč Mirku? Takže, nevím, prostě mě pak přestal bavit, nelíbil se mi kvůli jedné věci, která se tam stala. Ale, jako, byla tam chyba i na jiné straně, to víme. Ale já ho prostě neměla ráda. Pak je tady Jarka Metelka, což je v podstatě pravá ruka Mirka. Druhý nejstarší kluk v rychlých šípech. Ten je docela v pohodě. Pomáhá Mirkovi tam ty kluky jako zvládat, protože oni jsou mírně někdy trošku jako mimo. Ale nebyl pro mě tak nepříjemný jako Mirek potom. A měla jsem ho docela ráda, je fajn, Mirka je v pohodě. A je z něj dobrý charakter, to rozhodně. Potom je tam Jindra Hojer. K němu nemám tak žádný názor, protože on tam nevystupuje tolik. Nevystupuje tam, nebo vystupuje, ale nemá tam přímo nějaký svoje jako přímý popisy charakteru nebo moc názorů, který byste se mohli odpíchnout, abyste si řekli, jo, tenhle charakter mám ráda, nebo ne. Za mě je trošku jako neutrální v těch rychlejších šípech a nemám s ním žádný velký problém jako s Mirkem. S nikým nemám takový problém jako s Mirkem. Ale asi by tam měl mít jako víc prostoru. Pak je tady Červenáček. Červenáček je moje oblíbená postava z rychlých šípů, vlastně nejoblíbenější člověk tam. Je, jo, jeho chování je místy trošku jako mimo, ale oblíbila jsem se z těch rychlých šípů asi nejvíc. A je to dobrý charakter, který by mohl mít v dalších knížkách. Skvělý vývoj, skvělý posun a jsem hrozně zvědavá, jak jako, co se z ní stane. A na konci tady máme Rychlonožku. Rychlonožka mě iritoval, podobně jako Mirek, trošku méně, ale jako taky docela dost. Protože jeho chování po té události, která Mirek tak trošku jako Mirek a ještě u které jsem Mirka přestala ráda, mít ráda, tak potom jeho chování, potom co i tak jako přišlo na to, že takhle to úplně nebylo, tak furt se choval tak jako zvláštně, pak to teda jako spravil, proto ho mám radši jak víc jak Mirka, ale za mě taky není to můj oblíbený charakter, ale i tak, myslím, že všech, že v pět našich hlavních hrdinů z rychlých šípů bude mít skvělý vývoj a chci vědět, jak se posunou od tohohle, od téhle knihy, takže
Jo, se budu hrát na druhý díl, který se jmenuje Střílela se bouří. Navazuje to na události na konci knihy, vlastně na události v celé knize. Jsem fakt zvědavá. Nicméně, jak jsem teďka narazila na ty události a to, tak bych chtěla říct, že tam je skvěle propletená zápletka. Všechno se spojuje dohromady, jak na začátku, tak na konci. Je skvělý, jak z absolutně normální záležitosti dokázali přejít do něčeho takovýhleho. A jo, fakt se těším a uvidíme, jak se mi druhý díl bude líbit. No, a když už jsem se zmiňovala o tom ilustrátorovi na začátku, bylo by fajn vám nějaký ty obrázky ukázat, ne? Upřímně, tohle asi ne, to je spoiler. Třeba tenhle. Nebo tenhle. Samozřejmě nejsou tam ilustrace na přes celý stránky, nachází se tam jako nejmenší, třeba přes půlku. A jsou za mě jako hezký ty ilustrace. Líbí se mi, jak přesně jako jsou do toho stylu, ve kterém, jakoby do toho stylu té doby, ve které ta knížka je psaná a do jakého prostředí to uvedli, tak ty obrázky do toho nádherně sedějí a za mě osobně jsou fakt pěkný, povedený. A jo, já se těším na ty další díly. Zatím ahoj!